Takže čus lidi, a dneska se, vy jste zvyklí, že hrajeme Bravko, ale teďka se kouknem na funny momenty z Brawl Stars. Kouknem, co tady je. Tak zkusíme tohle. Je to od mýho oblíbeného tým Brawl Stars. Tak. To reklama. Ten El Primo s Galem. Tak si tady Sproutík. To je dobrý. B. A jedno HPčko. Griff. Karl. Týmer. Jeden život, to je dobrý. Tak teď tady je El Primo proti Spikeu. Já od toho hustý, jak má furt ty ultimátky. Další. To je dobrý. Já s Pavlou to není úplně příjemný. Shelly a Jessie. Plakali je mout. Tak Bas. Oh. Tomu Basovi. Šerina naštvaná. Všechny tam vykylila. Nemohla dát gola. Co je? Já bych byl tak naštvaný být v tom týmu. Tak. Tady Leonisko. Haha, instakill. Bula Sprout. To nebudu ho dát na jeden hit. Haha, co? To je dobrý, ale to dobře zahrálo. Haha, ta bublina. To se mi už taky jednou stalo, že se mi to takhle... Že mě to takhle zabilo. A to je search support, ne, teďka. Port. Haha, on to zabije ten bro. Tak nemají... O, to byl dobrý. To byly dva killy. Všechno vykylil. Bell. Hopík. Ryb. Tak. Co? Ono se byla 8-bita. To je dobrý. Tak, jo, na corner Ruffs. To je tak otravný, ty střely od toho corner Ruffsa. Uolo, musím to takhle to... Já bych to takhle nenačasoval. Tak, Piperka, B. Main mic. Ha, to je dobrý, jako to zabilo. Bebe naskáče. Haha, přímo na tu bombu. Mr. P a Pam se 7 pavřama pí 58 životů. Ty jak to zahral? Ty jo, oni hrajou fakt ty lidi dobře. Voba vykylil. Tam je ta. A všechno lidi ty a mělo to být o Pavlu.
tam zostáva, keby klani. Čiže to bol dobrý. Ten je primo. Haha, on ho zabije ten Rico. Ten El Primo měl velkou převahu. Lo. Tak. To bylo dobrý. To bylo dobrý vyklení. Ha. Rip. A to šel jich chtěl plný. Ne, on skočí do ty scely. Neřehá do ty bomby, to bylo dobrý. Tak, lol. To je zase reklama. Tak já si myslím, že bychom to u tohohle failu mohli ukončit. Takže lidi, pokud chcete další videa, tak čus! A dávejte lajky a čau.